Dobrý den, vítejte u videa k úloze měření součinitele tepelné vodivosti kovů, konkrétně v našem případě mědi a slitiny hliníku. For English version you can use subtitles. Teoretický základ k úloze naleznete v návodu. Bez jeho nastudování nemá smysl ani pokračovat ve sledování tohoto videa. Princip úlohy je možné sledovat na uspořádání experimentu. Tyčka o známých rozměrech zhotovená z požadovaného materiálu je v horní části ohřívána topným tělískem a ve spodní části chlazená v ledové lázni. Tepelnou situaci soustavy můžeme popsat rovnicí vedení tepla. Její odvození naleznete v návodu. V ustáleném stavu bude její levá strana rovna nule a dojde ještě ke zjednodušení. Její řešení, konkrétně pro náš případ, vede na vztah, ze kterého můžeme určit hledaný součinitel tepelné vodivosti lambda. Do vztahu se dosazuje elektrický příkon topného tělíska daný součinem elektrického napětí U a elektrického proudu I, průřez vzorků S, vzdálenost mezi termočlánkovými sondami delta X a rozdíl naměřených teplot delta T. Při měření vyšetříme i přechodový děj, to je časovou závislost rozdílů teplot. Budeme je odečítat s časovým krokem 2 minuty a poté graficky proložíme vhodnou křivkou. Pro výpočet součinitele tepelné vodivosti použijeme hodnotu rozdílu teplot danou asymptotou k proloženému průběhu. Dostáváme se k reálnému uspořádání. Nejprve si změříme průměr měděné tyčky a vzdálenost mezi termočlánkovými sondami. Uvedeme si i použité přístroje, včetně přesnosti. Nízká přesnost u posuvného měřítka souvisí s obtížným určením pozice termočlánkových sond. Identické měření provedeme i pro slitinu hliníku. Dále si připravíme led, nezapomeneme na míchátko. Nyní s vypnutým topným tělískem počkáme na přibližné vyrovnání teplot na obou koncích hliníkové tyčky. Pro měření použijeme zleva digitální voltmetr a ampermetr. Na teploměru je většími číslicemi zobrazen přímo rozdíl teplot a menšími teplota nad ledovou lázní. Teplotu tyčky nad ledovou lázní prohlásíme za dostatečně nízkou a rozdíl teplot za ustálený. Nyní můžeme zapnout stopky a topné tělísko.
S časovým krokem 2 minuty odečítáme přímo rozdíl teplot. Všechny hodnoty si řádně zapisujeme. Mícháním ledové lázně během celého pokusu udržujeme na chladné části tyčky nízkou teplotu. Již došlo k ustálení rozdílu teplot, tedy k ukončení přechodového děje. V tuto chvíli si zapíšeme hodnoty napětí a proudu, včetně typu měřících přístrojů a rozsahů. Stejným způsobem pokračujeme i pro měděnou tyčku. V tomto případě však rozdíl teplot s časovým krokem 1 nebo 2 minuty odečítáme samostatně z videa. Video je oproti reálnému času 3x zrychleno.
I u mědi již došlo k ustálení teplot. Nezapomeneme si poznamenat i hodnoty napětí a proudu. Měření je dokončeno. Změřené hodnoty naleznete v odkazu pod tímto videem. U této úlohy se velice dobře pracuje s nejistotami měření, takže je do svého protokolu nezapomeňte zahrnout. Přeji vám hodně zdaru při jeho vypracování. Naschledanou.